Dobrý den, dámy a pánové, máme tady začátek naprosto nové série, kde tady budu se svojí kámoškou Lau, ahoj. Ahoj. Probírat Game of Thrones 8. sérii, je to poslední série, takže jsem jako nemohl to prostě vynechat, nemohl jsem si říct, nechám to bejt, nebudu to komentovat, nebudu se o tom bavit. Je to můj asi nejoblíbenější seriál, je to pro tebe nejoblíbenější seriál, nebo máš ještě nějaký favority? Musím říct, že není. Není, OK. Takže jaký možná máš favority? Možná proto jsem tady správně. Jasně, opozice. Nezaujatý pohled. Aha, to si myslím, že je důležitý. Já jsem na tu 8. sérii se těšila tak jako rezervovaně, bych řekla. Uh-huh. Můj nejoblíbenější seriál je Sherlock a Perníkový táta. Jo, jasně, no, Breaking Bad. Na čemž se teda asi shodnem, bych řekla. A říkáš seriálům běžně česky? Budeme tomu říkat Hra o trůny tady? Nebo na to nejseš připravená? Ne, já úplně nevím, jak tvoji diváci vnímají Perníkový táta nebo Breaking Bad. Já bych osobně radši napište. Game of Thrones nebo Breaking Bad, ale asi si řekněte vy. Tak jo, takže budeme se bavit o první a druhý epizodě dneska a budeme dělat i hodnocení těchto dvou epizod, budeme dělat i číselný hodnocení, to máte všichni hrozně rádi, že jo? Já ho mám připravený teda, už nevím jak ty. Přemýšlela jsem nad tím, nebylo to lehký, ale něco jsem si připravila. Super, super, tak paráda. Ještě bych vám něco řekl o Lau, tak seznámili jsme se vlastně až tehle semestr. No. Jsme oba ve třeťáku na jiných oborech, tady na VŠE, kde ilegálně natáčíme. Ilegálně. A vlastně studuješ Arts Management, já studuju Multimédia, jsou to obory, které jsou si trochu podobný, ale vnímají to trochu z jiného hlediska a stejně taky ten seriál si myslím, že oba vnímáme trošku jinak. Ještě. A zároveň jsi pro mě hrozný jako film guru, že na ČSFD máš asi 5000 hodnocení a úplně šílený, ne, recenze nemám, skvělý to a takhle. Takže asi koukněte se na ČSFD i na můj profil na ČSFD, který bude určitě v popisku videa. A Game of Thrones, OK. Viděli jsme už dvě epizody, musíme si udělat dneska takovou rychlou diskuzi předtím, než bude bitva o Winterfell, která bude obrovská. A nejdřív vám trošku něco řeknu já, jak se cítím o těch dvou epizodách, pak vám něco řekne Lau, pak se o tom pobavíme, uděláme si hodnocení, nějaký predikce, teorie a tak dále. Takže já začnu. A abys to neměla tak těžký, že jo? Jinak bych ti samozřejmě dal přednost. Ale první epizoda byla prostě všechno, co jsme čekali, jasně, fajn, nic jako převratného. Spousta lidí se tam znova setkalo, spousta lidí se tam vidělo vlastně poprvé úplně a ty interakce byly zajímavé, ale nebylo to nic, co bychom nečekali. A pro mě highlightem první epizody rozhodně bylo, když Daenerys říkala Samovi o jeho rodině. To bylo pro mě asi nejsilnější moment úplně a nejslabší moment z prvního dílu byl pro mě lítání na dracích, který bylo podle mě trošku moc protažený, trošku moc jako bez té substance, nebylo tam prostě moc na co jako od čeho se odrazit, na co koukat, čeho se tam na tom vážit. Bavil jsem se o tom i s Ondenem, shodli jsme se, že to bylo prostě moc dlouhý, že to zapláclo, prostě chtěli tam mít draky, OK, chápu to. Ale jinak se mi první epizoda docela líbila, nicméně to bylo slabší, no ale ta druhá se mi líbila už o moc víc. A byla to velmi netradiční Game of Thrones epizoda podle mě, protože byla neskutečně klidná a láskyplná, nestalo se tam nic moc akčního, ale zároveň to mělo prostě neskutečně skvělou výplň a pro mě nejsilnějším momentem bylo samozřejmě nightování Brienne, to bylo úplně skvělý, kdy prostě ona z toho byla úplně skvěle natřená a bylo to úžasný a nejslabší pro mě na druhé epizodě bylo ta komedie tam, která si myslím, že byla trošičku přehnaná. Myslím si, že komedie v druhé epizodě byla přehnaná, například Tormund, když třeba srazil Johna, tak to bylo skvělý, to jsem se mega smál a bylo to super, ale když tam do sebe začal klopit ten roh plnej toho mlíka prostě fermentovaného, nebo co on to pije, tak to už bylo podle mě prostě one step too far, víš, jako trošku moc. Takže to je taková moje ve zkratce jako shrnutí a teď dám prostor tobě. Můžeš i reagovat na to, co jsem řekl já, samozřejmě. Určitě já bych souhlasila s tím, co jsi říkal o první epizodě. Mm-hmm. Že nejslabší část bylo lítání na dracích. Já jsem se na tu část dívala a nějakým způsobem jsem ani nevěděla, proč tam je. Jestli to mělo být rande, Johna a Daenerys. Mm-hmm. Asi vlastně jo. Nemělo to pro mě vůbec žádnou pointu, kterou by vysvětlilo, proč se vlastně proletili. Možná to mi řekla známý, že by to mohlo být tím, že chtěli ukázat, že Jon už ty draky umí ovládat a že vlastně Targaryen je. Mm-hmm. Ale nebyl na to daný dostatečný důraz natolik, abych já si tu scénu užila. A nejsilnější moment takhle. Ty jsi řekl Sam, ale mně přijde, že poslední tři scény prvního dílu byly obecně
takových vykulminovaný a nejvíc silný. Mm-hmm. A pro mě to opravdu vyústilo nejvíc tím Jamiem na konci, jak se podíval na toho Breda. Fakt jo. Já jsem z toho byla úplně hotová a pouštěla jsem se třikrát po sobě. Pro mě to bylo nejsilnější, jakože to byla taková eskalace těch scén. Napřed, já nevím, co bylo napřed, jestli jsem... Napřed byl Sam, pak se šel za Johnem. Potom šel za Johnem do té kopky. A potom vlastně byl Jamie a to už jsem úplně... Aha, to je zajímavý. Já jsem totiž jako to vyvrcholení bral určitě toho Johna, ale nejsilnější pro mě byl Sam. A ten Jamie mi právě přišel jako takovej ten hezký cliffhanger do toho druhého dílu. Jakože bitch, this is about to happen. Mně to právě přišlo takový jo, pum. Tak to je zajímavý, ale to jsem já vůbec nebral, jakože by to k tomu patřilo, ta poslední scéna. Víš, že tam. Jako... Mně se hrozně líbí je třeba to herectví Jamieho určitě, v tu chvíli. Jamie je skvělý. Vidíš na tom jeho obličeji. Nikola je úplně borec. Jako je. A celkově ty herci z Game of Thrones jsou opravdu na špičkové úrovni. A druhý díl, já souhlasím, bylo to taková příprava na to, co se bude dít, na tu velkou bitvu ve třetím díle, že spíš šlo o setkání, šlo o... Sansa, Gio a Theon. To bylo hodně emotivní, bych řekla. V tu chvíli mi vlastně nedošlo ani proč to bylo tak emotivní, protože jsem si vlastně Theona spojila. Jako pamatovala, a já jsem si pamatovala na Theonovi to negativní. Jo. To, jak upálil ty dva kluky. Máš ho ráda nebo nemáš? Obecně. Já totiž ne, to, jako vůbec, téměř. Je to komplikovaný. Tak asi se všimám. Je to komplikovaný. Je to tak 50 na 50. Rozhodně mám jiný favority. To je jasný. A úplně nevím, co se mezi nima děje s tou Sansou. Nevím, já bych úplně reagovala, kdyby spolu třeba začali nějakým způsobem fungovat jako pár. Aha, jo, na to jsem taky měl trošku jako... Vibes jsem z toho chytal, když tam spolu seděli a byla tam ta písnička a ona na něj koukala. Že jo, tak zamilovaně, až mi přišlo. A já furt vidím ale ty dvě upálené děti. Jasně, to já spíš vidím takový to, jak byl Rick a prostě... Takhle, ale on furt to v sobě něco má, co já nevím, oceňuju na Theonovi, že to dokázal potlačit. Je ten vývoj zajímavý. No a vidíš, to si mi připomněla ještě jednu věc, tím mega skočím do řeči, ale... Fakt se mi nelíbilo v první epizodě záchrana Yary Theonem. Jak to bylo v minulý sérii hrozně moc vyhypovaný a že jako velký quest a bude to jeho velký oblouk, že zachrání svoji sestru a pak to bylo vyřešený během jedné minuty a prostě v pěti headshotů a boom a byl hotovo. Chápu, že na to nebyl čas, ale prostě proč to teda v tom případě hypovali tolik v té předchozí sérii? Takhle mě obecně ta jejich linie Greyjoyů zase nehypuje tolik obecně. Taky ne, takže taky já ne. Ty jejich scény se třeba neužívám tolik. Mm-hmm. Ale zase, jak se jmenuje ten jejich strejda? Euron Greyjoy. Tak to mi přišlo docela komický v tom minulém díle se Cersei. Taky jsem úplně nepochopila ten vývoj. Já taky ne, no. Ale tím skáču do druhého dílu. Ano. Jak to bylo taky poklidně, já jsem vlastně uvědomila, že v prvním díle bylo hodně takových boom scén, konec první sezóny, kdy byla prvního dílu, kdy byla kulminace, ale ve druhém se nestala žádná velká scéna, ale budeme se bavit o Arie? Budem, no. Budeme se bavit o Arie, určitě. Já Gendry, není to Gendry, je to Gendry. Já furt mám tendenci říkat Gendry, ale je to Gendry. Já ho teda miluju. Fakt jo? Jo. To je ale zajímavý. Spíš taková holčičí crush na něj, to asi Ondra tady úplně neocení. Já jsem se teda na Gendryho těšila, až konečně jako dovesluje do toho, do té série. Rowing memes, co nejlepší. Jasně, chápu. Tak konečně dovesloval a já jsem si teda celou dobu myslela, že s tou Ariou nakonec spolu skončí. A takže jsi šťastná, to bylo mi. Bylo to hodně rychlý teda. Jo. Na něj hupla docela dobře. Myslím si, že já vím, že spousta lidí říká, že to uspěchali, ale mě to k tomu jejímu charakteru prostě sedí. Ale ona je taková hra. Mně to taky nepřišlo out of characteru jako vůbec. Myslím si, že spousta lidí má problém spíš tím, že jí celou dobu vnímali jako holčičku. Jo, a Maisie Williams sama říkala, že musela nosit vycpaný břicho, aby jí nebyly vidět prsa v předchozích sezónách, aby prostě vypadala pořád jako, že není moc ženská. Ale naopak si myslím, že to je super, že ten prostor teď dostala a ano, myslím si, že to je v jejím charakteru, aby se takhle chovala. A co tomu taky hodně jako pomáhá, je to, že fakt jsou to lidi, kteří se prostě připravují na 50% prostě smrti. Víš, jako a berou to tak, že jako může to být jejich poslední nos, takže hej, to si myslím, že v tomhle scénáři. Mně se to hrozně líbilo. Nevytrhlo mě to nějak. Naopak to bylo zajímavý.
Já jsem ráda. Charakterově. Já jsem, to je ten pár, kterýmu bych to opravdu přála, aby to přežili oba. Jo. Já vím, že teď asi nebudu úplně oblíbená, ale asi víc než Denny s Johnem. Já třeba Denny teď poslední dobou nemám rád moc. Taková, jako pro mě se to hrozně zhouplo. Pro mě se to hrozně zhouplo, no. Teďka ale. V té osmý season, kdy vlastně ona měla dvě velmi zajímavé konfrontace, nejdřív se Sansou, v epizodě 2, kdy vlastně se tvářila hrozně až přehnaně přátelsky na ní a tak, a šla se tam s ní popovídat, ale bylo to hrozně falešný, krásně zahraný, a pak najednou prostě jí řekla, že chce být samostatný Sever, a ona jí tu ruku dala z té ruky pryč, a potom hlavně na konci s tím Johnem, kdy vlastně ona říká všude, že ho miluje a tak, a že všechno dělá pro něj, ale pak John vlastně řekne, že má větší nárok na trůn než ona, víceméně, a ona je z toho úplně prostě perplex. A jako první neřeší jejich lásku nebo problémy s tím, jestli můžou být spolu, ale řeší to, kdo je následník trůnu. Takhle, mě to, tohle mi třeba zrovna nevadilo z toho důvodu, že si vem, že ona celý život k ničemu spěje. Jasně. A jak dlouho zná Johna? A jak dlouho chce být na trůně. Na trůně. Jo. A vem si, že ti někdo řekne, hele, ten trůn je vlastně můj a ty toho člověka miluješ, jak se máš tu chvíli zachovat? Já ani vlastně nevím, jestli ta láska mezi nimi je opravdu upřímná. Já furt vnímám Johna, že patřil k Ygritte. Mnohem víc, než patří k Denny. A nevím, já jestli taky, jsem jediná, já taky. Ale ne, já určitě vnímám, taky, že patří. Protože jejich láska byla hrozně uspěchaná v minulý season, že jo? To jakoby vzniklo z ničeho. Vlastně, tam nebyl proto moc ani jako důvod, nebo tak. Holub, nám tady schodí kameru za chvíli. To není holub, to je nějaká Kafka, nebo jestli takovýho. Zajímavý. Winter is coming, prostě. Ne. Jo, jako souhlasím s tebou. John mi taky sedí víc k Ygritte. Já tam nemám úplně, že by byli upřímní, no. Nevím. No je to taková ta jako uspěchaná láska, podle mě, no. Nesouzníme spolu. Když se na ně dívám jako pár, tak je spíš vidím, asi by vládli dobře, že jo? To poznáme za pár dílů. Uvidíme, jestli budou žít a tak. Ale myslím si, že budou žít. No a tím se dostáváme k další fázi, kdy bychom chtěli... No uděláme si nejdřív hodnocení asi, než začneme řešit, co bude dál. Okay. Takže jak to uděláme? Kdo první a co řekne? Ty, Ondro, začas. Tak já začnu s oboma epizodama, no, jo? Jasně. Tak já dávám první epizodě za sebe. Rozhodli jsme se, že budeme hodnotit na škále 1 až 10 s tím, že maximálně na půlky, aby jsme měli úplně procenta. Myslím si, že to je taková nejlepší reprezentace a nutí to člověka se sklonit tam nebo tam. Já první epizodě dávám 6,5, protože dostal jsem všechno, co jsem chtěl, něčeho možná trochu víc, než jsem chtěl, ale nebylo tam nic, co by mě jako vyloženě ohromilo. Ale co tam bylo? Bylo zvládnutý dobře, herci byli skvělí, nicméně ta epizoda prostě byla taková povinná. Takže 6,5 za mě. A druhá epizoda byla velmi netradiční, mnohem víc na mě zapůsobila atmosféra, prostě to na mě dýchalo tou písničkou a tou pohodou a tou prostě poslední nocí. Takže přesto, že tam nebyla žádná akce, spousta lidí to za to odsuzuje, že jo? Protože chtěli vidět smrti a zvraty a to je prostě Game of Thrones pro ně, tak já dávám druhý epizodě 8,5, protože je velmi dobrá, podle mě. A teď ty. Zajímá mě to hodně. První díl, jak už jsem zmínila na začátku, já jsem na 8. sezónu nečekala s nějakými přehnanými očekáváními, takže první díl mě relativně příjemně překvapil a za sebe bych mu dala 8. Wow. 8 bodů z 10, tím, že já opravdu jsem byla hodně hotová z toho konce. Ty poslední tři scény mě dostaly do takové nějaký seriálový extáze. to je super. A odpustila jsem jim ty draky. Jasně. A ani chvíli jsem se nenudila, což bylo pro mě důležitý. A v tu chvíli dobrá epizoda se podle mě pozná podle toho, když vy se opravdu zajímáte o to, co se kterým tím charakterům stane a nečekáte to a jste z toho, opravdu zjistíte, že se těšíte a že se těšíte na to, co bude příští týden. Takže za mě 8. A super. Ty jsi říkal 8,5 na druhém díle? Na druhou, jo. Tak to souhlasím. Já mám taky 8,5. Mně se líbilo, ta epizoda opravdu byla taková stabilní celou dobu, držela se takovou konstantní laťku a já jsem si to hrozně užívala. Je to takový ticho před bouří, ale všechno, co se tam dělo, bylo velmi přirozený, i Arya a Gendry. Moc se těším na příští týden, takže... Super, takže paráda, já se těším extrémně teda na příští týden.
No a děkuji za hodnocení. Teď už mi napište určitě i vy, jak hodnotíte vy ty epizody a napište cokoliv, co vás třeba zajímá. Budeme dělat v příštím díle i dotazy, protože to bude obrovský vlastně bitva o Winterfell. Se hrozně těším, až to bude řešit. Strašně těším. Bude super. A teďka už bych se chtěl jako dostat k tomu, co jako předpokládá, že se stane. Jak myslíš, že to vyústí? Myslíš si, že předpokládá se, že vyhrajou ten fight, že jo? Ale jako přežije to většina lidí. Myslíš, že já si taky myslím, že bude hrozně ztrát. Ale jestliže to vyhrajou, bude to už v tom jednom díle vyřešený a pak se půjde na Cersei. Jak si myslíš, že to dopadne? Co si myslíš, že je jako endgame? Takhle, já jsem opravdu před premiéra středa taky. Já se snažím nepředpokládat. To je asi taková premisa, která se ti teď nehodí. Dobře. Ale já si myslím, že tvůrci jsou schopní pozabíjet všechny. Opravdu, jsem takový pesimista, že si myslím, že jsou toho schopní a nechat třeba Tyriona. Jasně. Nebo jednu osobu, nebo Sema, který potom teda nakonec, jak je jedna z těch teorií, napíše, že vlastně vypráví celý ten příběh, takže vlastně přežije třeba jenom Samuel a nikdo jiný. Já bych ráda, moje oblíbení jsou Arya, Sansa, Tyrion, asi ty nejvíc oblíbení, takže ty bych ráda, aby mi nechali živý, teď už teda i Gendryho, aby tam byl aspoň jeden pár. Jasně. Máš ráda Sansu? No, mám hele, ráda jasně. Sansu. Takže spíš jako nesnažíš se nic jako předvídat? Protože já pak nechci být zklamaná. Jasně, když se upnu k nějakým, tak to se mi stalo v první sérii a věřím, že nejsem sama. Já jsem do poslední sekundy věřila tomu, že toho nezabijou. A to je hlavně to, že tomu chceš věřit. Že chceš, hlavně nepředpokládáš, že by nějaký seriál zabil hlavní postavu na konci první sezóny. To nikdo nepředpokládá. Ale bylo to extrémně skvělý. Jako. No, bylo hlavně to, co z nich udělalo úspěšnou prostě show. Jak jsi mluvila o těch charakterech, který chceš, aby přežili, tak to bylo zajímavý. Pro mě určitě na popředí je John. Já ho mám pořád rád, přestože si myslím, že teď je trochu hloupej. Tyriona mám taky rád. A třeba Davos je podle mě člověk, který si myslím, že určitě by měl přežít. Jo. A Jamie ale podle mě nepřežije. Ale mám ho teď hrozně rád. Jamie je teď jeden z mých nejoblíbenějších charakterů, protože je prostě krásně se obrátil, měl podle mě jeden z největších jako vývojů ze všech charakterů a je skvělý, já mám hrozně rád a prostě to, co udělal v minulém díle, tak to byla bomba. Jo, to právě, a jak se pak usmála ta Brienne, to bylo skvělý. Hrozně hezký. Myslíš si, že mají potenciál spolu skončit? Asi jo, myslím si, že jo. Ale tohle bude zajímavý hrozně, takže fakt nevím, jako. Zároveň nevím, jestli Johnovi to vyjde z Dany. Myslím si, že Dany teďkonc. Nevěřil jsem žádným teoriím o tom, že se z ní stane jako Mad Queen, šílená prostě bitch. Jo. Ale teď tomu pomalu začínám věřit, po tom, co se stalo v posledních dvou dílech. Takže to bude taky určitě hodně zajímavý. Myslím si, že se možná dostane do toho oblouku, kdy bude z ní špatná, přestože byla celý seriál prostě jako hrozná spasitelka a protagonistka. Takže se to teď hodně zvrtne, že se bude hodně o tu moc jako přijít a je na ní vidět, že jí o to hodně jde, aby se dostala tam, kde chce být. Takže tak no, takže toho se trošičku i bojím, ale je to taky zajímavý. Myslím si, že bitvu o Winterfell vyhrajou živí, ale že bude pak velký průšvih ještě se Cersei, která teď má armádu, kterou jí prostě může jako vyhladit je všechny. Nicméně myslím si, že tam bude nějaký obrovský zvrat, který nikdo nečekáme. Věřím tomu a doufám v to, že se stane něco, co žádná teorie nepředpokládala a nikdo to nečeká. Něco prostě šíleného. Znova. Protože o tom si myslím, že je Game of Thrones. No ale musí to nějak ukončit. Musí to nějak ukončit. A já si úplně nejsem jistá, jestli v těch dílech, který teď nastanou, na to budou mít prostor, protože musí vyřešit strašně moc charakterových linií. Musí je nějak buď teda pozabíjet, nebo je dát nebo nějak uzavřít. Dohromady, nebo nějakým způsobem je musí dát uzavřít. Já nevím. Uvidíme. Takže nám napište určitě i vy své názory. Doufáme, že se vám líbil tenhle formát. Děláme to jako takovýhle formát poprvé a vlastně dialog s někým úplně jako cizím pro vás. Takže děkuji moc krát za to, že jsi do toho šla. Bylo to teda dost těžký přemluvit. Chvilku to trvalo. Ale je to super a doufám, že i vám se to líbí, takže určitě napište do komentářů i dotazy na příští epizodu tohoto, která bude po odvysílání třetí epizody Game of Thrones. Jak se vám líbily první dva díly? Koho máte nejradši? Na co se těšíte? Čeho se bojíte? A tak dále. Všechno napište. Takže asi všechno za mě, jestli chceš ještě něco vzkázat svým novým divákům. Novým, že děkuju za pozvání v pohodě na střechu VŠE. Trvalo to. VIP docela.
Ale jsem ráda, že si takhle s vámi můžu popovídat a s Ondrou taky. Super. O něčem se mám ráda. Tak jo, tak děkuji ještě jednou moc krát. Já děkuju. Loučím se s váma a pro tento díl. Už čus. Mějte se.